já vás vítám, je tu opět čtvrtek, to znamená opět cvičení se mnou. Doufám, že se máte krásně, třeba necvičíte sami, možná je vedle vás nějaká kamarádka, maminka, ségra, přítel, manžel, děti. A už nebudu mluvit, jdeme na to. Čeká nás dneska kardio, klasické, s pořádným skákáním. A kdo chce, vezme si činečky, nějaké lehčí. Já mám teda doma jenom 3 kilovky, takže klidně bych doporučovala 2 nebo 1 kilovky, jo? Protože to bude takový pak jako do kardia. Takže čeká nás interval 40 sekund, máme 8 cviků, jdeme na to, nebudu dál zdržovat, začínáme pěkně nůžkama. Pojď! Budeme zanožovat, pěkně v tempu, ukážu, šup, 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 pojď. Půjdeme pravou nožku, pravou ruku. Hop. Go.
Nezapomeň na to, že po každé můžeš přijít do nějaké lehčí varianty. Netrap se zbytečně, ano? Takže když máme skákaného panáka, klidně můžeš přijít do té neskákané verze. Jo? Super, poslední tři cviky, protože máme dohromady 8, takže jdeme na 6. Budeme zakopávat takovou temlíčku a ruce drží před sebou. Jdeme na to, pojď. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se zase příští čtvrtek. Ahoj!